Takže pred kamerou máme bojovníka s menom Jan Široký, ktorý ku nám prišiel až z Ostravy. Povedz mi, čo ťa viedlo k tomu, aby si sa prišiel pobiť až na Slovensko? No, pozvání pána Kečucha, vlastně my jsme tady byli na sedmice PCF-ku a moc se nám to líbí tady ty turnaje, tak proto jsme přijmuli vlastně pozvání a přijeli jsme tady se vám ukázat. Tvoj zápas nesie názov profi, jednak jako profi zápas, jednak profi pravidla. Čo to pre teba znamená? Je to pre teba rutina, alebo je to něco nové? Tak rutina to pro mě není, ale není to ani nic nového. No. Vlastně jsou tam navíc lokty a kolena, takže člověk musí na to myslet a pracovat vlastně i na blízkých s úderama, kloktama, jinak vlastně je to stejné. Tak hovoríš, že vyhráš, ale jako to vidíš? To já nemůžu říct. A já udělám všechno pro to, abych vyhrál, ale to já nemůžu říct, jestli vyhrál nebo prohrál. Ještě nám povedz, jaký dlhý byl tvůj trénink na tento zápas? No, trénuji pravidelně vlastně po celý rok a teďka se to jenom vystupňovalo vlastně v té přípravě, aby se stáva upravila, forma naladila, takže tak běžně. OK, děkujem za rozhovor, držíme palce. Díky.